Pojďme si to pustit celé vlastně od ztráty Güllera, která přišla, no asi po neúplně ideální přihrávce. No, tak přihrávka byla dobrá, teď to stačilo z jedný vrátit. A nebo tak, to je pravda, ale... Myslela si, že je na tréninku, no, tak trošku si spočinul. Ja vôbec nečakal, že má svojho hráča, nikto na nás nekričal. Bola tam taká trošku ľahkovážnosť, taká tá bolorovnosť, no, neviem. Asi si spýtuje svedomie, ale vidíte, že proste Olympik dokáže potrestať z jediného zaváhania. Vlastne otočil sa, videl ho, ale neskúšal reakcia. Ale ani se nevracel. Jo. Ani sa nevracel, ale vypustil to To je úplne. desítka prostě. No. Lid, my to otočíme. Jo, pak přijde Vinny a budou tam oba. Ale vidět fakt fantastické zakončení. Myslím si, že vlastně ani Courtois nemal šanci. Mimochodem, ale v téhle chvíli měl roli 6 zákroků. A tohle byla první střela na branku od Marseille, takže Courtoisovi asi nebylo úplně ideální. Jsme se bavili, no. To tak někdy bývá. Prostě To tak ty někdy bývá. zápasy, že tlačíš, mačkáš,